Nalejte se, podívejte se. Dnešní vidění nebude zcela prasopsí. Mám tu totiž hosta. Dovolte, abych vám představil člověka, kterého není třeba představovat. Je to známý plzeňský umělec, filmový kritik, potenciální papež a vizionář Emil. Děkuji. Takže dobrý den. Dobrý den. Pane Emile, vy se filmové kritice věnujete již řadu let. Co říkáte na poslední Oscary? Poslední Oscary byly poslední, které proběhly. Vyhrál film Tvář vody. Mezidruhová sexuální romance, legrace ohromná, Němá uklízečka a Tvor z laguny černé. Vy jste také tvůrce známého blogu Ano, Emile, kde hodnotíte restaurace. Mě by zajímal váš postoj k zákazu kouření v hospodách. Takže já, protože jsem chabej na nohy, jsem si řekl, nebudu chodit z hospody ven a přestal jsem kouřit. Navíc šetřím prachy, cena výkon. Jasná věc. Ale nikomu to nedoporučuju, je to špatný. A navíc, když všichni přestanou kouřit, tak nám zdraží například vodu a to mě, i když ji piju jenom 60%, dost vadí. Jako známý plzeňský umělec máte jistě přehled o kulturním dění v Plzni. Co vás v poslední době zaujalo? Co mě nezaujalo, je, že vystoupí Daniel Landa v Plzni. Někdy na jaře. Nebudu dělat reklamu. Nejlepší na tom je, že zase nastoupí a odjede do Prahy. Ale mezi tím tady předvede tento populární zpěvák, bojovník v kleci a automobilový závodník svoje akustické show. Druhé místo? Přízraky Daniela Landy. Kalhoty dole zkrácený, v hlavách věci, který bych neuhod. Někam jdou tyhle dvě figury a slunce zapadá. Dvě stejný znamení na zádech a mě tak napadá, že jsou jako dva přízraky, co vodně kuď sem zabloudili, pocit jistoty ve mně sílí. A dobře, že nebazíroval na svý husitský minulosti a nechal to Zemanovi z Moravy, ze země vycházejícího slunce. Od roku 2013 se naše politická scéna a potažmo i společnost značně zvulgarizovala. Co vy na to jako amatérský politik a potenciální kandidát na papeže? No, na druhou stranu tu máme zase téma autocenzury. Protože to je v poslední době velké téma. Nevím, jestli jí besvětem, ale samozřejmě jako Češi máme též na to odborníka, doktora docenta vypípaného, a můžu zde citovat z jeho známého projevu, cituji. Píp, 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 píp. Tak doktor vypípaný k tématu automotocenzury. Tak to bylo ostrý teda. Nedá se nic dělat. Působíte také jako vizionář. Dobře. Tak jak to vlastně všechno bylo a bude? Ale hlavně nám nelžete. Lež má na rozdíl ode mě krátké nohy. Například lež milosrdná. Ptá se tě chlapík na nádraží. Pane, dejte mi na vlak. A ty víš, že to je na čučo, no ale co by. Pak je lež například, ptají se tě na cestu. Pane, kudy vede cesta do Prahy? A ty jim řekneš, nevím, co je Praha, pardon, nevím, co je cesta, tak to je lež, a vtipná. No a pak je lež, nemilosrdná, to vám někdo řekne, pojďte sem, paní, dostanete to zadarmo.
A to je lež největší, na kterou ovšem existují homeopatika na lež. Paní Vránová, pojďte sem. Představte si. Dobrý den, já jsem inženýr Králík. Co to děláš? Jsem Králík. Ježíš, to je hrozný, takhle se střískat za bílýho dne, že se nestydíš. Pomůžte! Děkuji vám, pane Pařízek, že jste ho přivedl. Totiž, paní Vránová, to vůbec není váš puš. Já vím, je to Králík. No? Z vás bude mít vaše paní taky radost. Tatínku! To je hezký chlapeček, jak se jmenuje? Podívejte se, já nemám na vaše klukoviny čas. Já vám, pane Emil, velice děkuji za návštěvu v našem studiu Panther a přeji do dalšího života mnoho zdravotních úspěchů. Dobrodošli. A vy buďte dobří, milí zlatí.